bude skandál. Myslíš? Zdar. Jsi skandál? No konečně, ty bro, se očekáme. Já jsem se tam trošku zamotal. Jo. Je strašná cesta. Máš šus. Co? Máš šus. Na co? Tak se pojď seznámit s kolektivem. Ach jo. Tak to je skandál. Seznámte se. Jitka, čau. Ahoj. Ahoj, Jirka. Ahoj. Kuchař. Určitě umíš uvařit kafe, že jo? Chceš kafe? No. Dobře, tak jo. Tak ahoj, Jirka. Ahoj. Čau, to si stejně nebudeš pamatovat. Čau. Ahoj, Adam. Ahoj. Ahoj, Lucka. Ahoj. Ahoj, Šárka. Tak se dále pojď podívat k nám do jídelny, kde budeš se starat o to, aby děti jedly. Máš ty papíry od doktora, že jsi schopný se starat o děti? Jo, tady v kapse všecko. Tak jo, tak pojď. Tak děti, tak tady je skandál. Ahoj. Tak. Randál odjel a skandál přijel, takže jsme zase jedné ku jednomu. Tak co? Co Nino? A on bude zastupovat Randála i v lékárně. Bude zastupovat Randála i v lékárně. No tak tady máme prostě nástěnku po Randálovi, po tvým bráchovi. Dělal tu práci dobře, tak já doufám, že ty nebudeš o nic horší. Vypadá to dobře, no, vypadá to... Úplně se neflákal prostě. Ne, on se nezastavil, no. No hele, tak já jen děti ukažte skandálovi, kde bydlel Randál. Já si dám kafe a oni mě tam odvedou. Hele, měl docela pěkný stan a nechal ti tu nějaký věci, takže... Počkejte, kluci! Můžeš, ale nevím, jestli budeš mít čas. On mi říkal, že to tady nechá, že to mám hodný. A smrad co? No, tak si tady vyvětrej. Když včera odjel Randál, tak jsem byla hodně smutná, protože jsem ho měla ráda. Ale teď, když sleduju skandál, tak mi přijde, že všechno je jinak.